Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 7. května 2020 a my před sebou máme hodinku surfování po různých serverech. Dnes začneme na Parlamentních listech článkem či spíš rozhovorem ze včerejška, který má titulek To smrdí. Zrovna před výročím porážky nacismu, ale má to ještě jeden mnohem větší důvod, říká docent Valenčík, a v tom už plave armáda USA. Hodně to smrdí. Podle vysokoškolského pedagoga, docenta Radima Valenčíka, nelze nevidět, že aktuální kauzy, včetně v uvozovkách Ricínu, jsou společně načasovány na dobu rozhodování o 100miliardové zakázce na 5. blok Dukovan a 75. výročí porážky německého nacismu. A to není zdaleka vše. Budete první, komu to říkám. Asi jsme tak trochu zapomněli, že v dubnu a květnu mělo probíhat masivní cvičení Defender Europe 20, největší americké cvičení na evropském kontinentě za čtvrt století. Podotýká a doplňuje souvislosti. Popisuje kaši, do které se dostali tři čeští politici, a přidává prosbu směrem ke čtenářům Parlamentních listů. Otázka. Do Prahy měl kvůli některým českým politikům údajně přiletět ruský v uvozovkách diplomat s jedem Ricín. O celé věci psal na stránkách Respektu novinář Ondřej Kundra. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář prohlásil na Primě, že je tady Rus, který ho má zlikvidovat. Jak celá kauza působí na vás? První otázka asi zní, čím přiletěl. Ruská strana tvrdí, že žádný Rus s diplomatickým pasem do Prahy nepřiletěl. Pokud by přiletěl normálním letadlem a přistál na pražském letišti, lze toto tvrzení ověřit během několika málo minut. Protože tvrzení ruské strany nebylo dementováno, asi přiletěl jinak, patrně s pomocí Marťanů létajícím talířem. To by také vysvětlilo, proč s kufříkem plným jedu nebyl zadržen. Naše tajné služby se to pak dozvěděly od svého Marťana pomlčka agenta, který je jejich informátorem. Nebo máte jiné vysvětlení? Mně napadají jen dvě, pokud máme zůstat na zemi. Buď si to redaktor Respektu Kundra vymyslel a šéfredaktor byl málo bdělý a jeho článek pustil, pak se podle mě dopustil následujících dvou trestných činů. Podle paragrafu 356 podněcování k nenávisti vůči některému národu a podle paragrafu 357 šíření poplašné zprávy. Podrobněji bys zde na mém blogu. Pokud vím, Judr Vyvadil již na Kundru a další osoby podal trestní oznámení pro podezření ze šíření poplašné zprávy. Nebo si někdo ze zpravodajských služeb dělá lobistickou organizaci s velmi pochybnými úmysly, navíc ještě hloupým způsobem, především však v naprostém rozporu s ústavním pořádkem. Tvrzení Respektu jsou jasná, nevím, co by mohlo bránit jejich okamžitému prověření, a veřejnost by měla být o výsledcích co nejdříve a v plném rozsahu informována. Nelze také nevidět, že vše je společně s dalšími akcemi načasováno na dobu rozhodování o 100miliardové zakázce na 5. blok Dukovan a 75. výročí porážky německého nacismu. Já k tomu jenom dodám, že včera na Sputniku vyšla informace o tom, že šéf čučkařů nedokázal potvrdit informace Respektu o muži s Ricínem v kufříku. Nevím, jestli jsem to včera četla nebo ne, ale asi ano, takže jenom si to připomeneme, že Michal Koudelka skutečně na mimořádném jednání poslanců sněmovního bezpečnostního výboru nedokázal tyto informace
potvrdit, takže je to, jak jsme všichni předpokládali, jedna velká lež a zároveň opět ostuda našeho státu, takřka celosvětová, protože proti tomuto tvrzení a tomu článku z Respektu se měl pan Koudelka vymezit okamžitě. Tak to jsme jenom ze sebe udělali blázny. Pokračujeme další otázkou. Policie hlídá starostu Prahy 6 Ondřeje Koláře za TOP 09, primátora Zdeňka Hřiba Piráti a starostu Řeporyjí Pavla Novotného ODS. Kolář má být na tajném místě. Každopádně u něj jde zřejmě o souběh událostí. Kromě výhrůžek byl i v kontaktu s člověkem nakaženým koronavirem. O čem podle vás tyto manévry kolem tří pražských politiků svědčí? Ohrožují nás Rusové nebo celá věc vypovídá o něčem jiném? Myslím si, že se tato trojice dostala do pěkné kaše. Situace je velmi vyhrocená. Představme si, že by se některému z těchto výtečníků skutečně něco stalo, že by ho někdo připravil o život. Dovolím si k této hypotetické situaci položit dvě otázky. Za prvé, komu by to prospělo? Za druhé, koho by mediální mainstream okamžitě obvinil? A tady už přestává legrace. Být na místě některého z výtečníků, byl bych hodně nervózní. Pokud jsou do hry rozehrané přes plátek Respekt zapleteny nějaké enklávy našich zpravodajských služeb, nemusejí mít hoši, kteří zašli tak daleko a dopustili se tak hloupých chyb, žádné zábrany, aby odvedli pozornost jinam a zametli stopy. Myslím, že i Kolář, Hřib a Novotný to začínají chápat. Měli by mi být vděční, třeba jsem jim tímto upozorněním zachránil život. Na rozdíl od části mediálního mainstreamu, který by jejich smrt uvítal, aby měl předem jasného viníka. Takže moje prosba na vaše čtenáře, bedlivě sledujte, jak a jak rychle bude vše vyšetřeno. Používejte vlastní rozum a nedopustme, aby došlo k další eskalaci celé záležitosti. Můžeme si o těch, co se zapletli svou naivitou či potřebou zviditelnit se do nebezpečné hry, myslet svoje, ale jsme v naší zemi a zde by život měl být hodnotou, na kterou by si nikdo neměl dovolit sáhnout. Nebezpečí bych rozhodně nepodceňoval. Úplně stejný dojem či názor na to mám já. Není to vůbec žádná legrace, on také Kolář ví, proč se tak strašně bojí a myslím si, že mu už i došlo, kdo by případně mu o ten život usiloval. To musí být, vážení přátelé, děs a hrůza, protože nejpravděpodobněji, kdyby se mu něco stalo, tak to přijde od někoho, od koho to vůbec nečeká, protože to bude od pánička. Navíc teď ten případ s panem Petříčkem, s tou prapodivnou nehodou, určitě nikomu na klidu nepřidá, myslím, nikomu z těch vlastizrádných politiků. Pokračujeme. Někteří politici chtějí, aby se záležitost projednala na půdě poslanecké sněmovny. Hovoří se o vypovězení diplomatů. Je potřeba už udělat nějaký zásadní krok, protože chování Ruska vůči našemu státu je naprosto nepřijatelné, nebo vše vede jen k poškození vztahů s Ruskem? Komu by to mohlo hrát do karet? To je to, co nechápu. Pokud skutečně přiletěl s diplomatickým pasem přes pražské letiště ruský diplomat s kufříkem plným ricínu, mělo by se jednat rázně a jako rovný s rovným i s Ruskem. Ale přiletěl? To je to, co mělo být dávno řečeno. A pokud ne, pak by měla poslanecká sněmovna rovněž jednat. Taky rázně a důsledně. Přece není možné tolerovat, aby se v naší zemi hrály takové hry.
Otázka. TOP 09 žádá odvolání místopředsedy poslanecké sněmovny Vojtěcha Filipa. Ten totiž na České televizi hovořil v souvislosti s odhalením památníku Vlasovcům o podporování fašismu. Co si o tom myslíte? Co k tomu dodat? Vlasovci přece kolaborovali s německými nacisty. Pokud jim někdo odhaluje pomník, tak podporuje nacismus, respektive, jak je používáno v naší terminologii, fašismus. Německý fašismus je dobový výraz, který byl u nás používán už při nástupu Hitlera k moci. Kdysi se zapravdu upalovalo. Topka chce jen kádrovat. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář vyzval v otevřeném dopise předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyenovou, aby se zasadila o to, že Evropa odsoudí ruské útoky na členské státy Evropské unie. Píše euraktiv.cz. Měla by naše vztahy s Ruskem řešit předsedkyně Evropské komise? Neměl by raději apelovat na naše orgány, aby co nejdříve a důvěryhodně objasnili, jak to s tím ruským diplomatem, který přiletěl s kufříkem plným ricínu na pražské letiště, bylo? Mně to připomíná, že volá potom, aby místo vyšetření byla zjevená v uvozovkách pravda zhora. Tímto způsobem se přece vždy buduje systém založený na lži. Navíc je to ubohost. Místo toho, abychom věděli, jak to bylo, si hned stěžujeme nahoru. A když k tomu rozhlašuje, že dostává výhružné dopisy psané azbukou, zahrává si opravdu s vlastním životem. Pokud je hra rozehrána takovým způsobem, že se rozhodne někde v uvozovkách zhora, co je pravda, a mediální mainstream to bude poslušně vytrubovat, pak se může velmi snadno stát fyzickou obětí takové v uvozovkách pravdy. Rusko si udržuje nejenom Českou republiku, ale ještě část střední a východní Evropy jako zónu svého vlivu, uvedla v rozhovoru pro Parlamentní listy Miroslava Němcová. Je to podle vás skutečně tak, jak se máme k Rusům stavět? Střední Evropa je významný region a Praha, ale třeba i Vídeň nebo Budapešť do tohoto prostoru patří. Význam je dán geograficky, historicky i současnou situací. Je zde velké množství sídel celosvětově důležitých institucí. Všechny významné mocnosti se zde snaží uplatnit různými formami svůj vliv. Pro nás je mimořádně důležité za prvé to, abychom spolupracovali s dalšími zeměmi v našem středoevropském prostoru. Za druhé, abychom vyvažovali všechny vlivy velkých mocností tak, abychom se nedostali do područí žádné z nich. Za třetí a zejména, abychom chránili před vnějšími vlivy ty instituce, které mají pro chod naší země a ochranu našich zájmů zásadní význam. Právě proto je nutné co nejdůsledněji vyšetřit, jak to s tou zprávou, kterou zveřejnil Respekt, je. Pokud jde o Němcovou, tak asi nemá ani smysl konstatovat, že její požadavky nejsou ničím jiným než výzvou k bezpodmínečné kapitulaci. Jednostranná závislost přece znamená nastolení protektorátního stavu a s tím máme své zkušenosti z různých dob. Věřím lidem v naší zemi a věřím tomu, že mají dost rozumu a zkušeností, než aby se nechali vyprovokovat ke sporům o tom, který velký protektor je lepší. Další otázka. Ministr Tomáš Petříček obhajuje svobodu slova. Rusko mluví o novinářské kachně, vyměňují si mezi sebou v uvozovkách nóty. Vztahy s Ruskem podle Petříčka procházejí v uvozovkách velmi složitým obdobím. Co to podle vás přinese? Jak tato kauza dopadne? Pokud to, co uveřejnil Respekt, není pravda, pak to není v uvozovkách projevem svobody slova, ale, jak jsem již řekl, šíření poplašné zprávy s mimořádně nebezpečnými důsledky, navíc v nouzovém stavu.
Pozorně jsem četl rozhovor s ministrem Petříčkem na iDnes 3. května. Pokud jde o to, jak si je jist tím, zda to, co napsal Respekt, je pravda, nebyl to rozhovor, ale spíše blekotání. Podobně vystupovala i ministryně Benešová v rozhovoru pro ČT24 5. května. Z rozhovorů je zřejmé, že ani ministři vlády neví, co se odehrálo a kdo je zatím. To je přece absurdní situace. Můj dojem, hodně to smrdí. A asi vím i proč. Otázka. Nejde jen o kauzu v uvozovkách Ricin, těch aktuálních událostí, které mohou měnit vztahy s Ruskem, je více. Je to prostě jen souhra událostí, nebo chce někdo takto slavit 75. výročí osvobození? A k tomu další blok Dukovan, jak jsem již zmínil, ale podle mě jde ještě o něco jiného a zatím si toho nikdo nepovšiml. Tak budete první, komu to říkám. Asi jsme tak trochu zapomněli, že v dubnu a květnu, tedy i v době 75. výročí porážky německého nacismu, mělo probíhat masivní cvičení Defender Europe 20, největší americké cvičení na evropském kontinentě za čtvrt století. Pentagon chtěl přes Atlantik vyslat na 20 000 vojáků a 500 tanků. Celkově se mělo v bezprostřední blízkosti ruských hranic soustředit 36 000 vojáků. Protože došlo k velmi rychlému šíření koronaviru i mezi vojáky, muselo být krátce po odstartování celé akce cvičení odtroubeno. Série stupňovaných provokací od symbolického koněva až po údajného ruského vraha pomlčka diplomata byla naplánována v souběhu s předpokládaným cvičením, které si kladlo za cíl vyhrotit vztahy s Ruskem. A někteří možná chtěli ještě víc než pouhé v uvozovkách vyhrocení, ale COVID-19 jim udělal křížek přes rozpočet. Proto vznikla současná absurdní situace. Velmi snadno lze ověřit, co je a co není pravda. Místo toho se někteří dožadují sdělení v uvozovkách pravdy zhora. Dovedete si představit, co všechno z toho mohlo vzejít v situaci napjaté atmosféry probíhajícího cvičení a ještě brutálnějších provokací? Tady jsme už na hranici přežití. Snad jen zaslepení fanatici to nevidí. Otázka. V Rusku je výhra nad nacismem základem národní hrdosti. Zlé jazyky tvrdí, že důvodem je obecně smutná ruská současnost a nelehký život, ve kterém není příliš důvodů k hrdosti, a proto se Rusové stále vracejí k 75 let starému triumfu. Co na to říci? A také se vracejí k porážce napoleonského tažení. Ano, každý národ má být hrdý na svá vítězství. Mě trochu mrzí, že Rusko stále ještě hledá cestu vpřed, svůj étos do budoucna. Ten, který mělo, ztratilo a teď tak trochu tápe. V současném složitém světě ovšem není samotné, kdo má takový problém. Tak já se domnívám, že Rusko velmi rychle přestane tápat, až budou poraženi slouhové amerických státních elit, takto po Rusku podpindosníci, Rusové jim říkají podpindosníci, no a potom se uvidí, jak rychle Rusko bude vědět, kam přesně směřovat, ale jinak teď je to v Rusku velmi podobné jako všude jinde, to jste si mohli všimnout, kdo jste včera sledovali ten pořad s panem Nikitou Michalkovem, kdo má stát ve své kapse, že je to v tom Rusku prakticky stejné jako u nás v mnoha ohledech. Všude na důležitých místech jsou vlastizrádci, kteří pracují se čím síly stačí proti vlastnímu národu. Takže jakmile tento boj bude vyhrán, nebo alespoň moc těchto lidí oslabena,
tak uvidíme velmi rychle, kam chtějí Rusové směřovat a bude to cesta lidskosti a spolupráce, tak jak o tom hovořím velmi často. Pokračujeme v článku. Kam by se historická diskuze po druhé světové válce měla posunout a co by v ní v současné době mělo ještě být řečeno? Všichni rozumní lidé na celém světě hledají odpověď na otázku, co dělat, jaké jsou příčiny současných problémů, proč narůstají a zauzlují se, jak je řešit, kdo je bude nucen řešit, o jakou pozitivní vizi se opřít a tak dále. Podle mě prožíváme změnu svým významem srovnatelnou s obdobím, kdy se svět zásadně a za dramatických okolností měnil v návaznosti na probíhající průmyslovou revoluci. V současné době i setrvačný postindustriální vývoj narazil na své limity a jsme na prahu velkého civilizačního vzestupu. Jde o to, aby nabývání, uchování a uplatnění schopností člověka hrálo mnohem větší roli v oblasti v uvozovkách odlehčování ekonomiky a při tvorbě mezilidských vztahů. Ale to by bylo na samostatný rozhovor. Já k tomu jenom přidám, kdo sledujete koncepci sociální bezpečnosti, tak to dobře znáte, že lidé by měli rozvíjet svůj vlastní potenciál. Ovšem, aby to mohli činit, tak je potřeba udělat milion věcí, ale v první řadě přijít na to, zjistit, co je ta moje hřivna, co je ten můj potenciál. K tomu lidé potřebují se vzdělávat, tvořit a získat velké množství času. Což domnívám se, není nic tak nedosažitelného ve chvíli, kdy snížíme nesmyslnou spotřebu a budeme pracovat jenom na těch věcech, které jsou opravdu důležité, tak se nám otevře obrovský prostor volného času, obrovský prostor pro pěstování mezilidských vztahů a pro rozvíjení sebe sama. Ještě věta od pana Valenčíka, ale není poslední, ale tady k tomu tématu. Potřebujeme vidět jasnou perspektivu a s ní spojený étos, který bude člověka motivovat a který bude přispívat ke kultivaci mezilidských vztahů. Jaký je hlavní smysl připomínání konce druhé světové války, i když to letošní 75. výročí ve světle trvající pandemie možná téměř zanikne? Aby se nic podobného už neopakovalo, proto je potřeba z našeho hlediska připomínat, že proces neodvratného směřování ke globální tragédii tehdy začal právě u nás, Mnichovem, s radou spojenců. Stále si kladu otázku, co a jak se mohlo udělat jinak a lépe, aby se neotevřela cesta k Mnichovu. Nikoli z důvodu rozjímání o minulosti, ale z hlediska toho, jak postupovat dnes, abychom přispěli k odvrácení zkázy celé civilizace. Naše země může buď sehrát významnou roli, nebo být první na ráně. Jak nazvat ty, kteří se snaží o to druhé? A touto otázkou uzavírá pan Valenčík svůj rozhovor, nebo tedy oba dva aktéři, pan Valenčík a redaktor Parlamentních listů, uzavírají svůj rozhovor, který vyšel včera večer na Parlamentních listech. Pokud se mě týká, tak se domnívám, že zásadní chybou, kterou jsme udělali v 38. roce, bylo to, že jsme se nepokusili spojit se Sovětským svazem a čelit tomu zlu současně.
Myslím si, že je to problém, který se před námi znovu vynoří, protože špatně řešené problémy mají tendenci se opakovat tak dlouho, dokud je člověk nevyřeší správně. Totéž se týká i národů. Pan Valenčík to vlastně naznačil v závěru toho rozhovoru, řekl, spojenci nás zradili, vzpomeňme na to, jak moc pan prezident Edvard Beneš na spojence spoléhal a jak to dopadlo. No a když se podíváte na dnešní situaci, tak alespoň mně osobně se to zdá jak přes kopírák. Je to dokonce horší v tom smyslu, že tehdy byly vztahy k Rusku snad neutrální, alespoň na té diplomatické úrovni, zatímco dnes se zdají být vysloveně nepřátelskými a také domnívám se je úplně jiná nálada mezi lidmi. Zatímco před druhou světovou válkou si myslím, že většina obyčejných lidí byla nakloněná Rusku a Rusům, tak dnes se to takto říci rozhodně nedá. Jsou zde lidé, kteří si uvědomují význam Ruska a toho česko-ruského přátelství, vědí, že společně dokážeme nebo dokázali jsme v minulosti vytvořit velké věci a byli jsme opravdu silnými partnery. Lidé tohoto typu mají i rádi ruskou kulturu, protože je opravdu ta ruská klasika je nesmírně hluboká a stále má co dát člověku. A jsme si blízcí i co se týká hudby, domnívám se. Vezměte třeba Čajkovského, Musorgského, Šostakoviče a řadu dalších skvělých ruských skladatelů klasické hudby. A podívejte se k nám, máme tu vynikající umělce Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, Leoš Janáček, Bohuslav Martinů, Josef Suk a tak bychom mohli pokračovat. A ta hudba, ruská klasika, je tak nádherná jako ta naše. Je si to podobné, byť ta díla jsou samozřejmě různá, ale ta hloubka, ten prožitek, který hudba těchto skladatelů dokáže v člověku vyvolat, tak to je podobná vlna. Alespoň já to tak vnímám. Jsou to nádherné kusy. Takže část lidí tohoto ražení u nás je, netroufnu si říct, kolik procentuálně, protože skutečně to nevím. No a potom je zde další část lidí, to jsou ti, kteří Rusy nemají moc rádi, někteří je dokonce nenávidí, ať už v důsledku roku 68, anebo proto, že uvěřili jednostranně nebo jednostranné lživé propagandě. No a potom je zde mládež. Tam určitě ne, všichni lidé jsou protiruští, myslím mladí lidé, ale procentuálně bych si tipla, že jich bude víc než ve starší generaci, protože oni už nezažili tu dobu, kdy jsme skutečně s těmi Rusy spolupracovali, kdy jsme s nimi de facto žili, protože ty kultury byly velice propojené a i jsme se hodně učili ruskou literaturu a samozřejmě ruštinu jsme se učili, viděli jsme mnoho ruských filmů, mohli jsme se setkávat, dopisovali jsme si a všechno možné, až toho někdy bylo skoro moc, ale to tyto děti nezažily a naopak zažily třeba pouze dehonestaci všeho ruského. Takže dnes, domnívám se, je to v populaci daleko složitější, co se týče vztahu k Rusku, k Ruské federaci, k ruskému národu, i když většina lidí vám řekne, že proti ruským lidem nic nemají, ale že jim vadí ruská moc. No to opravdu nevím, proč 30 let tady někomu vadí ruská moc, která zde již 30 let vůbec nepůsobí.
A ačkoliv byly doby, kdy Rusko mělo na nás, jak už jsem o tom hovořila, daleko větší vliv, ale také zase my na Rusko, protože ty programy byly výměnné. My jsme jezdili, jenom si vezměte, kolik třeba umělců jezdilo do Ruska koncertovat, včetně slavného našeho milovaného Karla Gotta, ten tam byl pečený, vařený, a další umělci také. Ale co jsem chtěla říct, že v té době před rokem 89 tady Rusové sice působili, ale jak trefně poznamenal, tuším, že to byl pan Koller, patřilo jim tady akorát ruské velvyslanectví, nic jiného. To lidem vadí, nebo vadilo, a že zde dnes působí úplně jiné velmoci, kterým tu patří takřka všechno, to je v pořádku. Tolik poznámka k tomu rozhovoru s panem Valenčíkem. Ještě jednou zopakuji, že se domnívám, že největší chybou bylo to, že jsme se orientovali na naše západní v uvozovkách přátelé, kteří, jak víme, nás zradili. Dokonce dnes to vypadá, že všechno bylo dávno dopředu plánováno, že se to odehraje nebo má odehrát právě tak, jak se to odehrálo. Tak dnes jsme s těmito západními mocnostmi propojeni ještě daleko víc, anebo možná spíš mnohem otevřeněji. A to je podle mého názoru ta chyba, kterou jsme udělali tenkrát a činíme ji i dnes. A tak jako tenkrát jsme se nepokusili využít nabídky Sovětského svazu k pomoci. Zkrátka dobře, se to vůbec nerozvíjelo, ta myšlenka. Nikdo nevíme, jak by to bylo dopadlo. Možná by stejně se ukázalo, že je to nereálné, ale vůbec se to nerozvíjelo, byly tam nějaké pokusy, proběhla nějaká jednání a všichni víme, jak to nakonec dopadlo. Domnívám se, že dnes je to úplně stejné a horší v tom smyslu, že dnes Rusko veřejně, nepokrytě odmítáme, chováme se nedůstojně, po lidsku řečeno sprostě a zbabělé, a to je podle mého názoru ta největší chyba. Opět máme ten šílený strach z bolševismu, jako ho měl pan prezident Beneš, a víme, k čemu to vedlo tenkrát, a doufejme, že k něčemu podobnému to nepovede dnes. Máme ještě stále čas se vzpamatovat. Ke kauze Hricín si přečteme ještě jeden článek z Nové republiky od Ljubov Stěpušovy, nebo Stěpušové. V Česku připravuje Západ nového Skripala. Česká média oznamují, že ruskými speciálními službami byl do Prahy dovezen Hricín. Na roli Skripala byli na Západě připraveni tři kandidáti spojení s odstraněním pomníku maršála Ivana Koněva. Podle Respektu měl do Prahy přijet člověk s ruským diplomatickým pasem a ukrýt se na ruské ambasádě. České tajné služby tvrdí, že vezl Hricín. Ale jak jsme říkali, tak vlastně nic takového netvrdí, protože nebyli schopni toto tvrzení na bezpečnostním výboru včera nebo předevčírem v Poslanecké sněmovně obhájit. Policie dnes střeží starostu Prahy 6, Koláře, primátora Prahy Hřiba a starostu Řeporyjí Novotného, který chce postavit pomník Vlasovcům, tak ten už bohužel stojí. Ten ve svém otevřeném dopise Ruské federaci použil na adresu Ivana Koněva označení monstrum, psychopat, masový vrah a mizerný vojevůdce. Jehož jméno není hodno uctění ve školních učebnicích. Stránky denikn.cz informují, že ministr zahraničí Petříček oznámil ruskému velvyslanci v Praze a Zmejevskému, že pokud se někomu z nich něco stane, bude následovat reakce.
Je jasné, že Kolář a jiní činitelé začali neuváženě horlivě plnit pokyny k vedení války s ruskými památkami. Nespozorovali, že jsou připravováni na použití k informační válce podle scénáře vyzkoušeného v Británii s v uvozovkách otrávením ruskými tajnými službami. Podtitulek Nový Skripal se může objevit kdykoliv. Odborník Mezinárodního institutu humanitárně politických studií V. Bruter považuje tento scénář za kdykoliv použitelný. Moskva nemá možnost tomu zabránit, bude-li přijat. Rusko sdělilo, že na tom nemá účast a Koláře nemůže vzít pod ochranu, aby se vyhnulo krizovým situacím, které kolem toho mohou vzniknout. Kterákoliv západní tajná služba může kohokoliv otrávit a potom z toho obvinit Rusko zcela bez důkazů, jak je zvykem. Dále Bruter řekl, že pro Západ je normální licoměrnost a obviňování bez důkazů. Je pro něj přirozené konstruovat a uvádět do života scénáře, z nichž potom obvinují druhé. Je to hra pod falešnou vlajkou. Demontáž památníku byla právnicky vzato organizována nikoliv státem a podle zákona neodpovídá česká vláda za činy české samosprávy. Podtitulek Nejdřív odstranění rusofobie a potom biznis. Bruter dále řekl, že reakce Ruska musí být v oblasti obecně politické, musí jít k vedení EU, velkých zemí Evropské unie, aby rusofobii odsoudili, řekl. Rusko potřebuje navázat společné vztahy s Německem, Francií a dalšími velkými zeměmi Evropské unie s tím, jak utvářejí svoji roli při vylaďování normálních vztahů s Ruskem. Musí rusofobii odsoudit ve všech jejich projevech, tedy i u tohoto případu, ale Rusko to dávno nedělá a je to chyba. Socha maršála Koněva byla odstraněna 3. dubna. Má být umístěna v muzeu 20. století, ale dosud je v nějaké úschovně. Kolář komentoval demontáž trapným způsobem, že Koněv neměl roušku a pravidla platí pro všechny. Dokument objasňující rozhodnutí o demontáži pomníku připravila americká společnost Squire Patton Books. Ve věci demontáže památníku zahájilo Rusko trestní řízení podle ustanovení vandalismus. Podle ruského zákonodárství mohou být viníci odsouzeni k 1 roku nápravných prací, pokud budou souzeni v Rusku. Moskva požádala Českou republiku o předání památníku do Ruska, ale odpovědí bylo nabubřelé odmítnutí Kolářem. Poté ministr zahraničí ČR řekl, že je ochoten tuto otázku posoudit. Místní úřady se odvolávají na to, že památník je vlastnictvím městského obvodu Praha 6. Avšak pozemek, na kterém socha stála, patří podle katastrálního registru hlavnímu městu Praze. Za povšimnutí stojí, že zásluhou zkušených a rozhodných akcí na frontě, kde velel maršál Koněv, nedošlo ke zničení Prahy. Porážka milionové skupiny Němců pod vedením Schernera vešla do učebnic válečné historie jako příklad vojenského umění. Z rozkazu Koněva, aby bylo před zničením zachráněno historické město, nepoužívalo se při útoku těžké dělostřelectvo a letectvo. Během útoku bylo zabito a zraněno 40 000 nepřátel a 86 000 jich bylo zajato. Tak to byla ta podle pana Koláře a dalších osvobozená Praha, když dorazila 9. května 1945 Rudá armáda. A když už jsme u těch třech užitečných idiotů, kteří mohou rozpoutat, ani raději nedomýšlejme, co všechno svým chováním, tak si připomeňme, kdo je Pavel Novotný, ne, že bychom neměli dost materiálu, ale to, co připomněl pan Lubomír Mann, jehož článek vyšel včera na Zvědavci, to je opravdu silná káva.
Pavel Novotný. Na Bartošové budeme parazitovat, až ji zabijeme. Takový je titul rozhovoru webu iDnes.cz z 22. července 2013, a tedy z doby, kdy zpěvačka Iveta Bartošová ještě žila, s tehdy bulvárním novinářem Pavlem Novotným, dnes starostou pražské městské části Řeporie. Člověk ten rozhovor čte a ptá se, vědí obyvatelé Řeporií, jaká lidská zrůda jim to starostuje? A pokud se snad někomu ta v uvozovkách zrůda zdá výrazem nepřiměřeným, nekritizujte a čtěte z rozhovoru Pavla Novotného pro iDnes.cz dál. Já jsem ublížil i mnoha lidem necelkem mainstreamového ranku. Mrzelo mě to, ale nedá se s tím nic dělat. Jsem dobře placený za to, abych se s tím vyrovnal, říká budoucí starosta na úvod a dává tím čtenářům na vědomí, že dle jeho hodnotového měřítka zahladí peníze pohodlně vše, snad i vraždu. A potom to v skutku parádním úvodu, tehdy ještě jen novinář a ještě ne starosta Řeporií, Pavel Novotný pokračuje, a to už jen směrem k zatím stále ještě živé zpěvačce Ivetě Bartošové. Samozřejmě my ji skutečně zabijeme. Ona se však zabíjí i sama, ale o tom se nebavíme. Faktem je, že na ní dlouhá léta parazitujeme. Lidsky ji už i lituji. Skutečně přispíváme k jejímu blížícímu se konci. Poptávka po ní je neskutečná. Články o ní si otvírají i lidi, kteří bulvár nečtou. Pak jdou hranice stranou a budeme na ní parazitovat až do konce a ještě půl roku po něm. Je to tvrdé a morálně špatné, ale tak to je. Nevím, ale není tohle vědomé ubíjení a nakonec i zabití ničím se neprovinivšího člověka záležitostí trestního stíhání? A nebo je hon, uštvání a posléze i zabíjení celebrit, které si bulvár vzal na mušku normální praxí, která se z našeho právního pořádku nevymyká? A je myslitelné a morálně snesitelné, aby člověk, který vše zhora popsané vypustil z úst, zastával v České republice funkci starosty? Rozhodoval o tom, co je v obci spravedlivé a nespravedlivé, kdo je v právu a kdo v neprávu? A co na to všechno strana ODS, jejímž je starosta Pavel Novotný významným členem? Co? Jste na něj pyšní? Ptá se pan Lubomír Mann. Já k tomu dodám, že toto celé je bohužel, a to je mi opravdu nesmírně líto, obraz naší společnosti. Toto všechno tolerujeme. Koho to vyvádí z míry? Pár lidí, zbytek se nezajímá. Takže jestli chceme přežít jako národ a dostat se z té šlamastiky, velmi mírně řečeno šlamastiky, ve které už jsme a do které padáme a která bude nakonec nejspíš daleko horší, než si vůbec v tuto chvíli ještě dokážeme představit, tak chceme-li se z toho dostat, musíme se změnit. Musíme se změnit. Je potřeba, aby lidé otevřeli oči a aby si vzpomněli na to, že jsou lidmi a ne nějakými čuníky, kteří chrochtají buď blaženěji nebo méně blaženě podle toho, kolik mají nasypáno v korítku a jaký mají program v televizi, případně na notebooku, či mladým lidem dneska už dokonce stačí jenom mobil. Čumí do toho s odpuštěním, přitom je to malé, ty obrázky tam, jaký z toho může mít člověk požitek. Mám na mysli, pokud se dívá třeba na nějaký film nebo na nějaké fotografie, no tak to ještě dejme tomu, ale stejně není to ono, jako si vzít tu fotku do ruky a nebo alespoň na pořádné
obrazovce. Je to na nás, vážení a milí posluchači. Je potřeba burcovat a ty lidi vyburcovat. No a co už se nám nepodařilo nebo ještě nepodaří zburcovat a vyburcovat, tak se domnívám, se vyburcuje velice rychle. Protože, jak jsem někde četla, velice trefné vyjádření, budou nás léčit hladem a chladem. Rozhodně nechci strašit, víte, že jsem co nejvíc optimistická, jak jen to jde, kromě špatných věcí vidím i mnoho dobrých, no a jedna z nich se stala i dnes a já jsem nesmírně ráda, že vám ji mohu zprostředkovat. Parlamentní listy, bez vítězství ruského lidu, 3. Zeman zase naštve kavárnu, napsal Putinovi silnou větu. Prezident republiky Miloš Zeman zaslal gratulační dopis ruskému prezidentovi Vladimírovi Putinovi. Týká se výročí konce druhé světové války. Zeman v dopise mimo jiné uvedl i následující. Víme, že bez hrdinství ruského lidu a bez hrdinného odhodlání vojáků Rudé armády, která, ač si to někteří odmítají připustit, osvobodila většinu území tehdejšího Československa, bychom se nikdy nestali nezávislým a sebevědomým národem, jakým jsme dnes. Zeman ve svém listu Putinovi a jeho prostřednictvím i celému ruskému národu pogratuloval jménem svým i občanů Česka k výročí konce druhé světové války. Zároveň bych vyjádřil obdiv k hrdinství osvoboditelů naší země, z nichž mnoho je stále mezi námi, poznamenal Zeman. Každoročně si připomínáme konec nelidsky brutálního, zpupného a zotročujícího nacistického režimu, který si podmanil i naši zemi. Před 75 lety, 9. května 1945, občané Československa vítali rudoarmějce jako své osvoboditele a naše vděčnost a upřímné díky bojovníkům, riskujícím své životy také pro naši svobodu, se nezměnily. A to ani přesto, že osudy a vztah našich zemí nebyly po porážce hitlerovské tyranie nijak lehké a snadné nejsou ani nyní. Odmítáme však přepisovat historii. Víme, že bez hrdinství ruského lidu a bez hrdinného odhodlání vojáků Rudé armády, která, ač si to někteří odmítají připustit, osvobodila většinu území tehdejšího Československa, bychom se nikdy nestali nezávislým a sebevědomým národem, jakým jsme dnes, dodala česká hlava státu v dopisu. Letošní oslavy půlkulatého výročí probíhají v mimořádné době. Mrzí mne, že si kvůli pandemii nemůžeme připomenout konec války v Evropě společně na Rudém náměstí. Doufám však, že brzy budeme mít příležitost k oslavě a osobnímu setkání v náhradním termínu. Blahopřeji proto alespoň prostřednictvím tohoto dopisu. Především ale děkuji všem veteránům, jejichž odhodlání bránit svobodu a důstojnost vaší i naší vlasti jsou pro mě a mé spoluobčany inspirací a připomenutím, že existují ideály, za které stojí za to bojovat, uzavřel. Tak to jsou nádherná slova, pravdivá slova, silná slova a my máme zase jednou příležitost a důvod panu prezidentovi poděkovat opravdu ze srdce. To je dopis hodný velkého státníka a je v něm obsaženo přesně to, co cítí mnozí z nás k Rusku, k ruskému národu, k Rudé armádě
a ke všem statečným bojovníkům, kteří nás osvobodili, ale i jejich spoluobčanům, kteří jim vytvářeli proto podmínky, protože všichni občané Sovětského svazu, včetně dětí, o ženách ani nemluvím, ty pracovali tak tvrdě jako chlapi. Prostě muži odešli do války, ženy se postavily na jejich místa a pracovali 14 hodin denně, jak víme ze seriálu Velká vlastenecká válka z roku 1978, který jsme právě dnes dovysílali, neboť dnes běžela jeho poslední část, která měla název Voják velké vlastenecké války. Takže všem občanům Sovětského svazu tehdejšího a jejich dětem, vnukům, pravnukům, kteří žijí dnes, ještě jednou ze srdce děkujeme. A na závěr našeho dnešního Letem světem se podíváme do Venezuely, o které se náš mainstream vůbec nezmiňuje. Američtí žoldnéři zatčeni ve Venezuele. Článek vyšel včera na Nové republice. Poslední události ve Venezuele nám až příliš připomínají události na Kubě v roce 1961. Žoldnéři vycvičení v táborech provozovaných americkou CIA se vylodí v suverénní zemi a pokusí se o změnu režimu, který administrativu USA nechce poslouchat. Tentokrát to ve Venezuele CIA opět zbabrala, opět ukázala světu násilnou podstatu amerického impéria. Události v těžce zkoušené latinskoamerické zemi samozřejmě ještě neskončily. Násilné pokračování na sebe asi dlouho nenechá čekat. A nyní referuje Janina. Za prvé, operace byla zahájena masivní informační kampaní o v uvozovkách chaosu a nepokojích ve Venezuele, která se odehrávala v souvislosti s rostoucí ekonomickou blokádou. Za druhé, za účelem vytvoření chaosu byla v jedné z věznic zahájena vzpoura, která byla zahájena prostřednictvím zločineckých skupin s vazbami na Kolumbii. Za třetí, dne 29. dubna žádal šéf potravinářského gigantu Polar vojenský zásah, aby zabili Madura. Dne 30. dubna, to je za čtvrté, dne 30. dubna válečný zločinec a kurátor venezuelského projektu Elliot Abrams uvedl, že přechod ve Venezuele není nikdy daleko a že americká ambasáda se brzy otevře v Caracasu. Za páté, den před v uvozovkách hodinou X, podporovatelé Guaida začali psát, že tato noc přinese mnoho překvapení. Někteří to psali, i když armádní speciální síly zničily teroristy, kteří přišli z Kolumbie. Za šesté, operace měla být provedena pod záštitou v uvozovkách protidrogové kampaně, aby bylo zajištěno krytí pohybu přes území jiných států. Za sedmé, kromě Spojených států a Kolumbie se operace účastnili Holanďané, kteří teroristům poskytli palivo na Arubě. Do jaké míry byli zapojeni, není zatím jasné. Za osmé, do operace byl rovněž zapojen PMC Silver Corp, jehož vůdce Jordan Goodrow se k tomu otevřeně přiznal, zaznamenal vypovídající video. Za deváté, náklady na projekt převratu činily 212 milionů dolarů. Pokud by byl převrat úspěšný, museli by příjemci, kteří se chopili moci ve Venezuele, včetně Guaida, náklady zaplatit na úkor Venezuely. Za desáté, hledání účastníků neúspěšného převratu pokračuje dodnes.
Agent DEA, DEA byl skutečně chycen živý a vše svědčí o tom, že Venezuela jej pravděpodobně použije, stejně jako fotografie mrtvol zavražděných teroristů. Podtitulek: CIA nedokázala ve Venezuele dosáhnout státního převratu. Během operace venezuelských zvláštních služeb po stopě teroristů připravených Američany byla ve státě Aragua zadržena další skupina 8 osob, které byly také spojeny s pokusem zorganizovat převrat. Mezi zatčenými jsou dva američtí žoldnéři, kteří údajně pracují pro PMC Silver Corp a syn bývalého ministra obrany Badola, který byl zatčen Chávezem za korupci, masivní zpronevěru a zneužití moci. Mezi zatčenými byli také nejméně dva venezuelští vojáci, kteří uprchli v loňském roce po neúspěšném puči. Teď je tady řada fotografií a pod nimi pokračuje text. Teroristé připluli po moři, kde již čekala auta a vybavení připravené agenty, které vycvičily zahraniční zpravodajské služby. Poté se skupina spoléhající na místní sítě chystala zabíjet civilní a vojenské vůdce Venezuely, aby připravila cestu k převratu. Jak je vidět ze zatčení druhé skupiny v Aragvě, existovalo několik takových skupin a nelze spoléhat, že venezuelští vojáci pokryli všechny. Na druhé straně skutečnost, že dvě skupiny již zlikvidovaly a čekali na ně, naznačuje, že Venezuelané pravděpodobně mají informátory v Kolumbii nebo se dostali do emigrantských sítí na Floridě, kde získali informace o přípravě státního převratu. Je třeba si uvědomit, že v loňském roce bylo v armádě poraženo spiknutí podle stejného schématu, když prostřednictvím bývalého ředitele SEBIN CIA prosákla dezinformace o rozsáhlém spiknutí v armádě, což vyprovokovalo rebely, aby se odhalili v předstihu. Následně byli zatčeni nebo zlikvidováni, což bylo úspěšně provedeno a hrálo to roli i v tom, jak najednou skončila kariéra Johna Boltona jako poradce pro národní bezpečnost prezidenta Trumpa. Venezuelané samozřejmě dobře zapracovali. Výživná facka do tváře CIA v závorce, možná za pomoci zvláštních služeb starších soudruhů, ale samozřejmě je příliš brzy na to, aby povolili. Další bitva v tajné válce byla vyhrána, ale válka sama o sobě pokračuje a takové pokusy se budou pravděpodobně opakovat. A ještě video ze zadržení jedné ze žoldáckých skupin. A pod touto větou je odkaz na ono video. Na tomto je také nesmírně cenné, že se stále více odkrývá, co je vlastně CIA zač. Začínají se množit a hromadit důkazy o tom, že CIA cvičí různé teroristy, kteří jsou potom používáni zpravidla pro vyvolávání různých majdanů, státních převratů a podobně. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer.